to je si pamatuju. Já jsem tam taky. Na druhé straně. No na ty zakázané jsem si zase tam koupal, ale je tak, že oni třeba moc těch hází, ani že pak nějaká věc se vyslovalo. Je to úžasný pocit. Přiznej se, když se tam vykoupal, ale zdravý si nepil. No ale a moje pan nebyla nejspíš zdravý. No, to je. No ale není také, ale to je zbovíš. Stává za to. Já věřím tomu, že jsem se toho zbavil, jinak.